Dneska je to tady trošičku jiný, branky tady dneska nejsou, jak vidím, ale je to hodně podobný, takže já si vzpomínám vždycky, když vlastně jsme se šli rozsvičovat, tak většinou to bylo tady na tu bránu a bylo vždycky takové to období, kdy zapadalo sluníčko, prostě tak ono se to tak točilo, prostě šlo to tady tím směrem a vždycky radši jsme brávali tady tu, nebo já jsem vždycky chtěl tady tu stranu, než to sluníčko zhora spadne dolů, aby to nesvítilo přímo do očí, a druhý poločas potom se hrálo na druhé straně. Takže to byly takové chvilky, kdy, nebo doby, kdy jsme si vybírali, nebo byla ta možnost si vybrat tu, aby to byla výhoda toho domácího hřiště, ale samozřejmě záleželo na losu, takže musel kapitán to musel ten los vyhrát, takže většinou Venca Daněk, když to nevyhrál, tak to potom ode mě schytal, ale většinou mu to vycházelo. Tak jako u mě to začalo tak, že já jsem do brány vůbec nechtěl. Protože já jsem vlastně pocházím z Němčí, z Nad Hanou. Tam jsem vlastně hrával za tým, ale hrával jsem v poli. Takže do brány se mi moc nechtělo, protože tam se mi zdálo, že tam jenom stojím a vytahuju balony ze sítě. A prostě já jsem byl kluk, který rád prostě běhal, lozil po stromech, přelízal ploty a dělal prostě lumpačiny prostě na vesnici. Takže mě to prostě moc jako v té bráně zatím, tam mě to moc nebavilo a došlo asi k tomu tak, že vlastně jeden funkcionář v Němčicích, který dělal vedoucího mužstva v železárnách Prostějov, v týmu dorostenců, tak jednou přišel za mnou a říká mi, no dívej se, v železárnách budou příští rok hledat brankaře, protože jim tam končí brankaři a nemají tam brankaře. Nechtěl bys to zkusit s tvojí postavou, nechtěl bys zkusit jako jít do brány? A já říkám, jako mě se do brány vůbec nechce. A on říká, víš co, já ti domluvím trénink, že bys tam jel jenom na trénink, že bys si to vyzkoušel a uvidíme, jestli tě to bude bavit, nebo tě to nebude bavit. No takže já jsem se tam vydal teda, dojel jsem tam. Měl jsem tam nějaký brankářský trénink, začalo to vlastně v zimě, to jsem byl v devíce, jo, na začátku, nebo vlastně v osmičce ještě, jo, takže já jsem tam začal jakoby dojíždět do toho Prostějova přes zimu, trénovalo se v hale, tenkrát mě vedl trenér, nebo ten dorostenecký tým tam vedl trenér Sivoň a prostě dělal se mnou různé věci jakoby v tělocvičně hlavně, protože byla zima, takže většinou jsme trénovali v zimě v tělocvičně, no a dělalo se tam brankářské věci, atletické věci, gymnastika a mě to prostě hrozně chytilo a začalo mě to strašně bavit, takže jsem tam půl roku jezdil na tréninky, no a po půl roce vlastně jsem přestoupil, přitom teda v těch Němčících jsem pořád hrával v poli, já jsem teda do brány vůbec nevlez a tam jsem potom přišel do železáren Prostějov teda potom půl roce trénování a pak jsem měl další štěstí, to, že tam byl teda ještě jeden brankář, ten pro jeho smůlu chudák se naboural na motorce, aspoň co jsem slyšel na Pioníru, měl nějaký zranění, takže dál nemohl chytat. No a já jsem vlastně v těch, dá se říct, ještě 14 letech prostě vlezl do brány, do dorostenecké ligy. A chytal jsem s 18 letýma klukama dorosteneckou ligu. A samozřejmě pro mě to byla obrovská zkušenost. Teďka jako prostě nejmladší pomalu v tom týmu, a ještě jako brankář, tak samozřejmě kluci si ze mě dělali srandu. Jo. Já jsem byl prostě vysoký, samá ruka, samá noha, takže jsem měl přezdívku Pavouk. Takže nikdo mi neřekl jinak než Pavouku. No a vlastně říkám, ta sezona prostě tak nějak krásně prostě uběhla hrozně rychle a prostě najednou jsem se ocitl prostě po tom roce jsem se ocitl tady v Baníku. No. Tenkrát vlastně tady byl v Baníku byl trenér Kolda, který tady vedl dorost Baníku. No a tenkrát přijeli vlastně funkcionáři Baníku prostě k nám jako domů do Němčíc. No a
prostě přijeli za rodičema, že by měli o mě zájem, že by chtěli prostě, jestli bych nepřestoupil do Baníku Ostrava. Já už jsem v té době měl jakoby všechno vyřízeno v železárnách, že tam půjdu zůstávat, že vlastně po základní, po 9 letce, že půjdu tam do učení, do železáren Prostějov. Všechno bylo jako tam domluvené, nachystané. No a rodiče samozřejmě moc jako nechtěli, spíš to bylo tak, že teda ne, že je to daleko do Ostravy a že mě nepustí. No a já jsem šel vlastně ty funkcionáře vyprovodit na nádraží a během té cesty jsem jim podepsal přestupní lístky. No a přišel jsem domů a řekl jsem, že jsem podepsal přestupní lístky a že bych prostě do toho Baníku chtěl jít. No, tak rodiče samozřejmě prvně jako, že neexistuje a že bez jejich podpisů prostě, že to nemá žádnou cenu, ty lístky podepsané, že to musí podepsat oni. No, tak já jsem prostě začal přesvědčovat, že teda, že to chci zkusit, že když to neskusím, tak nikdy nepoznám, jestli na to budu mít nebo nebudu. Říkám, vrátit se můžu vždycky. Říkám, když se mi nebude líbit, prostě tak se vrátím zpátky. Jako říkám, ale prostě chci to zkusit a chci, abyste mi v tom nebránili a prostě chci jít. Tak nakonec prostě se nechali umluvit, no a nakonec to teda podepsali a vlastně jeden den jsem skončil základní 9letou školu, vyzvedl jsem si vysvědčení a druhý den jsem seděl v kabině Ačka mezi hvězdama, kteří zrovna v té době vlastně v tom 76. vyhráli titul, takže jsem seděl v kabině Ačka a začínal jsem s nima přípravu na novou sezónu. Baník v té době měl prostě neskutečné jméno a myslím si, že byl s Duklou v té době opravdu top klub prostě tady v republice. Já jsem přišel poprvé do té kabiny a teď jsem tam seděl, teď jsem viděl ty kluky všechny naživo. Takže prostě jsem samozřejmě obrovská nervozita a prostě seděl jsem v koutku, prostě bál jsem se vůbec promluvit a bál jsem se vůbec, a měl jsem strach, se mě ani nikdo nic neptá, jo. Prostě měl jsem strach vůbec promluvit před nima. A jako určitě ty začátky nebyly jednoduché, protože vlastně jsem, říkám, jak jsem řekl, tak jsem přijel jsem tady a byl jsem tady 2 měsíce. Vlastně nepotkal jsem se ani se svými vrstevníky, protože mě hodili hned do Ačka. A vlastně v 15 letech jsem trénoval, celou přípravu jsem absolvoval s Ačkem a s dorostencema jsem se vůbec nepotkal. Já jsem bydlel vlastně na bazalech, jak byli ve spod, tam byly pokoje, takže tam jsem bydlel. Bydlel jsem s Petrem Zajarošem, který byl 3 roky starší než já, takže ten už měl trošku jinší zájmy. Jo, já kluk z vesnice, on samozřejmě v 18, v 19 letech už chodil s holkama. Takže kolikrát se stalo, že si přivedl holku a mě poslal na chodbu, já jsem šlapal na chodbě pár hodin a potom jsem mohl přijít zase zpátky. Takže to byla taková doba, kdy samozřejmě jsem si prošel tady tím. Byla to ohromná škola pro mě, ale člověk se musel tomu přizpůsobit a zase mi dali najevo, prostě co si můžu dovolit, co si nemůžu dovolit a prostě já jsem měl obrovský respekt jako k těm hráčům, že to prostě říkám, pro mě to byla obrovská čest, že vůbec tam můžu sedět v té kabině, jo, že jako nějaká prostě odměna, já jsem si vůbec nepředstavoval v té době, že bych jednou mohl prostě za ten Baník chytat, za to první mužstvo, jako jo. Samozřejmě byl to můj sen, ale v té době jsem si to vůbec nedokázal představit, jako. V té době chytal jako jednička byl Pavel Michalík, 2 mu dělal ještě Franta Šmukre, který už teda tak pomalinku jakoby končil a začínal přebírat brankaře v tréninkové fázi nebo na tréninku, kdy vlastně on byl ten první, který začal dělat vlastně brankařské tréninky. No, takže on nás pomalinku začínal jakoby rozcvičovat, prostě měli jsme samostatnou rozcvičku brankaři, což v té době bylo výjimečný, myslím, že to pomalu nikde jakoby neměli. A když někde měli brankářský trénink, tak to bylo 1-2 v týdnu a prostě tím to končilo. Jako jo. Kdežto my jsme prostě denodenně prostě začínali, prostě jako brankáři jsme začínali zvlášť. Prostě měli jsme brankářskou rozcvičku a myslím, že to byla taková ta revoluce tady, kdy vlastně Franta potom, když on pokračoval dál, tak vychoval spoustu jakoby ligových brankářů. No a samozřejmě Pavel Michalík
to byl vynikající golman, já jsem ho obdivoval a já jsem měl, takhle ještě když je srovnám oba dva, já jsem měl obrovský štěstí v tom, že vlastně oni byli naprosto rozdílní brankaři. Pavel Michalík byl fantastický na brankové čáře, jeho nebylo možný prostě prostřelit, on měl fantastický vykrývání úhlu, postavení, vynikající reflexy. Kdežto Franta Šmukre to byl prostě golman, který ovládal celý vápno. Ten prostě na té brankové čáře tolik nevydržel a když měl tu možnost prostě vyletět z té brány a jít si pro ten balón prostě dál, tak prostě, říkám, ovládal prostě celý velký vápno. A já jsem měl tu možnost vlastně tady ty dva golmany sledovat a z každého si vzít prostě to, co jsem si myslel, že je dobrý pro mě, nebo vyzkoušet si to. Jo, že jednou jsem snažil se stát, jak ten Pavel prostě v té bráně, jako na té lajně. Ale tam se mi to moc nezdálo, zdálo se mi, že jsem víc takový akčnější, že rád jako půjdu víc dopředu, takže jsem začal kopírovat toho Frantu v určitých věcech, takže dá se říct, že jsem se snažil od každého vzít prostě, nebo vzít to nejlepší. A já si myslím, že potom jakoby v tom závěru, že asi se mi to trošku podařilo, že jsem byl jak schopný prostě i chytit něco na té lajně, tak prostě i tím, že jsem potom vlastně ovládal to velký vápno, že jsem se nebál vyběhnout na centry a byla to taková možná moje dominanta, tak to asi mě prostě posunulo nejvíc. A říkám, ale vděčím za to jako tady těm dvou golmanům. Tak já vlastně v 18. nebo já jsem vlastně s tím prvním týmem trénoval pravidelně. Já jsem ráno chodil do školy, v 8 hodin jsem skončil, šel jsem na trénink s Ačkem každý den a odpoledne jsem trénoval s dorostem, pokud nebyl teda trénink odpolední s Ačkem. No a chytal jsem teda za dorost, chytal jsem dorosteneckou ligu, no a potom jsem šel vlastně na vojnu. Tam se to začalo lámat, protože vlastně v 18 letech jsem odešel na vojnu. Zase měl jsem obrovský štěstí v tom, že si mě vybrala Rudá hvězda Cheb, že jsem nešel třeba, že jsem nešel do Dukly Praha nebo do Banské Bystrice v té době. Měl jsem to štěstí, že jsem šel do té Rudé hvězdy Cheb a tam byl tenkrát brankář Lavička, jejich jakoby dlouholetý golman, který je dostal do ligy a samozřejmě měl tam privilegia nebo měl tam svoje jméno. No a ale pro mě to bylo vynikající v tom, že jsem mohl prostě sedět na lavce, tlačit mu na záda. No a dá se říct, že ani ne po necelým roce se mi podařilo do té brány se dostat, že jsem tu šanci dostal. No a potom ten druhý rok vlastně už on už to potom ani nevydržel, takže on potom odešel z klubu, chtěl chytat. No a tenkrát vlastně přišel vlastně můj druhý rok na vojně přišel Honza Stejskal. Takže s Honzou Stejskalem vlastně jsme byli v Chebu. Já jsem chytal, Honza mi dělal jakoby druhýho golmana. No a já jsem měl tu možnost začít prostě pořádně jakoby pravidelně chytat ligu v těch 19 letech nebo 18 letech už vlastně v té Rudé hvězdě Cheb. Takže když jsem se vrátil do Baníku, tak zase musím, říkám, prostě pro mě to bylo takový, že člověk musí přijít ve správnou chvíli a musí mít u toho štěstí. Já jsem, když jsem se vrátil vlastně, tak tady byl se mnou tady Standa Váhala, který byl vynikající brankář a byl tady Pavel Mačák. No a Pavel Mačák vlastně v tom roce, kdy já jsem se vrátil z vojny, tak Pavel emigroval přes Jugoslávii, utekl do Německa. No, takže mě se vlastně tady otevřelo to místo jakoby na druhého brankáře, protože byl tady Pavel Michalík. No a Pavel Michalík prostě začal chytat jakoby tu sezónu, no ale trenér, byl tady zase vynikající trenér, pan Haramčík, který prostě se nebál mladým prostě dát tu šanci a vždycky se mnou mluvil tak, že prostě mi tu šanci dá. Jo, a což taky splnil, prostě, že do nějakých zápasů mě prostě postavil, pak mě zase vyndal, pak mě tam zase dal. Jo. Takže bylo takový prostě postupný jakoby náběh do toho prvního týmu a musím teda říct, že zase ze strany jako Pavla Michalíka, kdy prostě už byl to zkušený borec, který měl 30 roků, tak se ke mně choval fantasticky a nebylo to tak, že když prostě já jsem šel do brány, takže by prostě dělal nějaký problémy, spíš naopak se snažil mě poradit, pomoct a říkám, vděčím i jemu prostě za hodně, že
že zase tady v tomhle prostě, že mi poradil kolikrát, i jako když jsem šel do té brány, jo, že mě uklidnil, že mě sklidnil, a prostě vynikající kluk taky. Takže já jsem měl štěstí prostě v mojí kariéře, jsem měl štěstí na vynikající lidi, vynikající trenéry, a říkám, to bylo takový prostě vůbec asi to, co, nebo proč jsem se asi dostal tam, kde jsem se dostal. V té době Baník, já si myslím, že říkám, ještě asi jednu nebo dvě sezóny vlastně tam byl trenér Hadamčík, a já bych řekl, že vlastně po tom jeho odchodu, kdy on odešel, tak já bych to přirovnal dneska k Manchester United, kdy vlastně Manchester United byl Ferguson. Já bych pana Hadamčíka přirovnal k Fergusonovi, kdy vlastně to byl takový trenér prostě pro Baník, jako Ferguson pro Manchester United. A když prostě odešel, tak najednou se tady začali měnit trenéři, prostě ten přišel jeden trenér, nedokázal prostě s tím týmem už vyhrát ten titul, přišel další trenér, ale už se nikdy nepodařilo to, pořád to byl vynikající tým, ale skončili jsme prostě vždycky druzí, třetí, jo, vždycky prostě někde v těch vrchních, ale vždycky nám chybělo prostě to malinko k tomu, aby jsme prostě ten titul znovu udělali. A říkám, ta doba už samozřejmě, pořád ten Baník patřil mezi ty top kluby, hráli se každý rok, se hráli evropské poháry, ale už to nebylo to, že by se podařilo udělat ten, prostě ta třešnička na tom dortu už tam vždycky chyběla, no. Vlastně, když jsem se vrátil z vojny v tom 82. roce, tak jsem postupně tady začal chytat jakoby v Baníku. Dá se říct, že poměrně brzy jsem se dostal jakoby do toho jakoby prvního týmu a začal jsem chytat potom i pravidelně. A hned jsem vlastně naskočil i do národního týmu, vlastně v 82. po mistrovství světa ve Španělsku. Tak vlastně jsem se dostal, mě povolali hned do Ačka, kdy ještě já jsem mohl chytat za 21, ale povolali mě vlastně do Ačka, takže mi bylo pořád ještě nějaký 20 roků. A podařilo se mi chytat už teda v národním týmu, no a tím potom už jsem se tam stabilizoval, kdy jsem najednou byl prostě jakoby jednička od té doby. Střídali se tam se mnou brankaři Zdena Hruška, Láďa Borovička z Bohemky. Tenkrát byla celá obrana Bohemky, ale chytal jsem prostě já. A zase měl jsem to štěstí na ty trenéry, kteří nehleděli na to prostě, kdo hraje přede mnou, ale prostě věřili mě v té bráně a prostě stavili mě. Takže jsem chytal pravidelně několik roků. No, ale samozřejmě ta doba už nebyla taková, neměli jsme už, nebo nepodařilo se nám postoupit na mistrovství světa, nepodařilo se nám postoupit na mistrovství Evropy. Takže ta doba nebyla už tak úspěšná, bych řekl, ani pro ten národní tým. A vlastně v době, kdy se postoupilo na mistrovství světa, tak já teda už, mně se podařilo, už vlastně to bylo v tom 90. roce, tak já už jsem teda byl v Anglii. A v tom 90. roce vlastně tenkrát to převzal národní tým, převzal pan Vengloš s panem Ježkem a pan Ježek jako trenér samozřejmě a Sparťan zarytý, tak prostě tenkrát byl národní tým postaven na hráčích ze Sparty a tenkrát vlastně Honza Stejskal dostal přednost přede mnou. Bylo nám to tak nějak řečeno, že nás berou jako oba dva naprosto vyrovnané brankaře, ale tím, že Honza s nima s klukama hrává pravidelně každý týden, tak proto on bude ta jednička. Kolik Mikloško a kolik Stejskal dostali v první lize gólu? Takže otázka zní, kolik branek pustil v první lize Mikloško, kolik pustil Stejskal? To nám napište výlučně na korespondenci. Což samozřejmě z začátku pro mě to v té době jsem to chápal tak, že je to trošku jakoby, cítil jsem se trošku ukřivděný, ale postupem času tak nějak mě to už tolik nebralo. Potom, když se postoupilo na mistrovství světa, říkám, já jsem Honzu Stejskala vždycky uznával a uznávám ho do dneška, jsme vynikající kamarádi. A
bral jsem to už tak, že teda chytat může jenom jeden a samozřejmě, když jsme na tom mistrovství světa, tak jsem dělal všechno pro to, abych mu pomohl, abych prostě mu poradil, aby ho uklidnil, jo, a prostě aby byl v dobré pohodě a prostě snažil jsem se dělat všechno pro to, abych mu pomohl. Takže říkám, to byla taková doba, kdy samozřejmě pro mě to byla čest. Byl jsem trošku zklamaný z toho, že i když jsme měli jasný postup, že mě aspoň do jednoho zápasu tam nedali, že mě nenechali chytat. To jsem byl hodně jakoby zklamaný z toho, jakoby, že když teda brali, že jsme vyrovnaní brankaři, tak si myslím, že aspoň jeden zápas jsem si zasloužil prostě do té brány, prostě jako v té Itálii nastoupit. A to se prostě nestalo, ale říkám, byli to zarytí Spartani, takže asi měli svůj důvod. Říkám, to pro mě bylo asi největší zklamání, ani ne to, že jsem nechytal vůbec, ale pro mě největší zklamání bylo to, že mě tam ani nedali na ten jeden zápas. Chytal jsem vlastně pravidelně v reprezentaci, chytal jsem pravidelně v Baníku Ostrava a prostě najednou jsem začal zjišťovat, že prostě už to jakoby nedávám, protože řeknu, skončila příprava, teda skončila sezóna, to bylo jaro, skončila sezóna, já jsem odjížděl z reprezentací na nějaký zájezd. Takže kluci měli třeba, řeknu, 14 dní, 3 týdny dovolené, já jsem odjel z reprezentací, jsem odjel pryč, vrátil jsem se zpátky, dostal jsem maximálně týden volna a začínal jsem přípravu. Takže já když vezmu, že jsem měl třeba maximálně jeden týden, 7 dnů volna za rok, jo, tak to bylo prostě maximum. A tak nějak se to prostě nastřádalo a asi v těch 27 letech prostě už jsem toho, cítil jsem se prostě naprosto vyhořelý, už jsem neměl vůbec chuť do trénování, do zápasu, už mě to prostě přestávalo bavit. A přišel jsem za vedením klubu, no, a řekl jsem jim, že prostě bych chtěl jakoby skončit s fotbalovou kariérou a jestli by mě teda v něčem mohli pomoct, že bych klidně šel dělat jakoby správce do Šilheřovic, kdy tam postavili rehabilitační centrum a Baník tam jezdil na soustředění, tak že bych byl ochoten prostě dělat třeba tam správce nebo něco takového. A tenkrát teda naštěstí mě přemluvili, tam byl vlastně tenkrát trenér Máčala, a tak trenér Máčala mě prostě přemluvil, že ať neblázním, že prostě mi dá volno, ať prostě vydechnu a že prostě si o tom promluvíme znovu. No, takže jsem dostal jakoby trochu volna, vydechl jsem, no a zpátky mě prostě do toho jakoby navedl. Takže musím zase vděčit jemu, že prostě mě tady v tomhle přemluvil a že mě přesvědčil, abych teda pokračoval dál. No, ale já už jsem cítil, že i tady jakoby v Baníku toho už jako bylo na mě jakoby hodně, že už jsem tady hrozně moc dlouho, od 15 do 28 nebo do 27 let. A cítil jsem prostě, že bych potřeboval možná, aby mě to nakoplo znovu a ještě víc, takže bych potřeboval možná změnu. Takže tenkrát tady nejblíž byla Sigma Olomouc, která nějak začínala, dostala se do ligy, dělali to tam, bych řekl, velice dobře, začali hrát taky jakoby nahoře, začali hrát evropské poháry. No a tenkrát Sigma o mě projevila zájem, takže mě pozvali, já jsem tam dojel, domluvili jsme se, z jejich strany byl obrovský zájem, domluvili jsme se na tom, že bych teda k ním přestoupil. Já jsem podepsal přestupní lístky, no po cestě zpátky jsem se zastavil zase u trenéra, který bydlel hned pod Svatým Kopečkem u Olomouce, tak jsem se u něj zastavil doma, řekl jsem mu to, že teda bych chtěl přestoupit, aby o tom on věděl jako první a že bych byl rád, kdyby prostě mě umožnili, abych prostě do té Olomouce mohl jít. No, samozřejmě mě začal přesvědčovat, že prostě ať to neuspěchám a ať prostě zůstanu. Samozřejmě on to řekl na vedení Baníku. No a hned druhý den už prostě jsem byl pozván na kobereček. No a tenkrát vlastně si mě zavolali. No a vlastně tím, že byla ta doba a prostě byl ten komunistický režim, tak si mě zavolali s tím, že jestli teda vím, že Olomouc patří pod Severní Moravu, že to patří a že oni vlastně šéfují i v Olomouci.
že oni jsou ti šéfové i v Olomouci. A najednou prostě přišli s tím, že jestli mám kluka, já říkám, no mám. Říkám, a co ten s tím má společného? Říká, no, kolik má roku? Já říkám, no má 6 roku. A oni říkají, no a ty bys chtěl, aby někdy chodil na nějakou školu, aby se někam dostal? Já říkám, no samozřejmě, že bych chtěl. Říkám, když bude chytrý a půjde mu to ve škole, tak bych chtěl, aby prostě studoval a dostal se co nejdál. A oni říkali, no, ale pokud odejdeš do Olomouce, tak tohle se nikdy nestane. Takže to bylo takový, bych řekl v té době, taková ta tečka za tím, kdy prostě ta Olomouc najednou prostě pro mě přestala být zajímavá. A samozřejmě jsem teda přes tady ty nátlaky prostě zůstal dál jakoby Baníku, ale já jsem toho potom využil jako v to, že protože jsem pochopil, že oni mě nechtějí pustit do Olomouce jakoby do konkurenčního klubu. Jim by bylo asi jedno, kdybych odešel někam jinam, jakoby do zahraničí, nebo kdyby to bylo mimo Českou republiku, ale v České republice neexistoval klub, kde já bych mohl přestoupit. Takže já jsem s nima teda udělal dohodu, že pokud by přišla někdy nějaká nabídka ze zahraničí, takže mě nebudou dělat problémy a že mě prostě pustí do zahraničí. No a další štěstí jsem měl zase v tom, že vlastně hned za rok na to vlastně byla revoluce, že se to začalo všechno uvolňovat a že vlastně my jako hráči jsme mohli odejít prostě už teda po tom 90. roce, že už nezáleželo na věku, protože do té doby to byl věk, myslím, 33 let a ještě odehraných, já nevím, minimálně 20 zápasů za reprezentaci, že tam byly nějaké kritéria, kdy ti starší hráči mohli odejít do zahraničí, jedině když splnili tady ty kritéria, ale ve 33 letech většina těch hráčů už byli prostě zdravotně na tom dost špatně, protože ty podmínky tady a to trénování, to bylo, bych řekl, hodně těžké a dost to jakoby fyzicky ty hráče ničilo. Takže už v těch 33 letech většinou ti hráči už opravdu byli pomalu tak, aby skončili s kariérou. I když spousta z nich se ještě dostali jako do zahraničí, ať to bylo z Baníku Libor Radimec, ještě v tom věku, tak se dostal ještě do Vídně a prostě udělal tam ještě jakoby dobrou kariéru. Ještě se tam, dá se říct, oživil a ještě tam pár roků odehrál. Ale říkám, já jsem to štěstí měl, že mně se to podařilo aspoň teda v těch 28 letech a tím jsem si vlastně mohl prodloužit tu svoji kariéru, vlastně když jsem končil pomalu ve 40 letech s chytáním a dalších 10 let jsem tam ještě mohl trénovat, takže pro mě byl úspěch vůbec tady tohle jako dosáhnout ještě v těch mojich letech a dosáhnout tady tohle. Tak já bych hodnotil vlastně svoji kariéru anebo celé to období v Baníku. Já bych řekl, že to bylo úžasný, že vlastně celá ta doba, nebo celou tu dobu, co jsem byl v Baníku, tak dneska, když to beru zpětně, tak to bylo neuvěřitelných, já nevím, 12-13 roku. A samozřejmě rád na to vzpomínám, protože jakoby to, s jakými lidmi se mohl pracovat, s jakými lidmi se mohl trénovat, tak i když ta doba byla taková, jaká byla, tak i tenkrát bych řekl, někteří ti lidé v tom vedení, že byli úžasní a prostě žili s tím klubem. Dneska, když si to uvědomím zpátky, co pro ten klub jako udělali v té době, tak to bylo neuvěřitelné. No, samozřejmě potom přišla doba, kdy tady přišli různí lidé, kteří si mysleli, že na tom prostě klubu jenom vydělají a prostě vedli ten klub prostě do krachu a chtěli na tom zbohatnout. Ale říkám, já prostě vděčím Baníku za strašně, strašně moc, protože to bylo perfektní.